hokejisté vstupují do třetího týdne přípravy na suchu. Jak se doposud vedou kluci? Tak je to letní příprava, která já si myslím, že je intenzivní a nebudem si zalhávat, není to úplně to, co mají hokejisti rádi, ale patří to k tomu, jestli chceme být dobře připravený, tak musíme to odmakat naplno, ale kluci se toho zhostili, opravdu musím říct, že s elánem a jsem rád, že chápu, že je to nezbytnost a makaj, jak to jenom jde. Již několik sezon po sobě se příprava ubírá podobným způsobem, jako začala ta letošní, to znamená krátká, ale intenzivní cvičení posilovně. Bude i ta letošní stejná, nebo jste něco přidali, či naopak něco ubrali? Tak letošní vlastně příprava díky tomu, že jsme došli až do toho finále a hráli ještě baráž, tak je vlastně jenom 6-týdenní, to předzávodní období, takže máme 6 týdnů na to do nich dostat co největší množství síly, rychlosti, vytrvalosti, tak je to hrozně podobný. Vlastně každý dopoledne hodina intenzivního tréninku tady v Powerhouse Zeus u Míry Skály, ale potom ještě tam máme nějaké hry, máme tam nějaké běhy, máme tam nějaké medicimbaly, takovéhle věci. Takže malinko jsme nějaké věci přidali, asi letos se trošinku víc i bude běhat, protože si myslím, že v takový té všeobecné přípravě by mělo být i víc toho běhání, takže trošku budeme víc běhat a třeba se to projeví v té sezóně potom. A můžeš pro fanoušky prozradit, co čeká kluky v tomto týdnu? Bude tam nějaká zajímavost, pikantnost? Tak zajímavost, pikantnost asi úplně ne, ale říkám, my to máme poskládané velmi podobně. V pondělí vždycky se dělají nohy, úterý ruce, ve středu střed těla, čtvrtek nohy a v pátek zase ruce, ale tím, že vlastně to je ten třetí týden, kdy se snažíme ještě nabrat objem, tak to asi bude nejnáročnější týden, protože potom už to budeme směřovat spíš do výbušnosti, do rychlosti ty další tři týdny, takže určitě, co jim nedá vždycky spát, tak je páteční Schatzberg a myslím si, že si ho užijou do sytosti. V neděli večer si obhájil prvenství v anketě sportovních manažérů šance ligy v kategorii trenér roku a získal si cenu Karla Metelky. Co to vlastně pro tebe znamená? Tak v první řadě jsem moc rád, děkuji za to. Je to nějakým způsobem vyjádření to, že se snažíme s těma klukama to dělat asi poctivě a nějakým způsobem i správně. Co si myslím, že ale samozřejmě, jak je to někdy jakoby nespravedlivý, že někdy trenér hlavní odnese to, když se týmu nedaří, tak je první na odstřel, tak zase na druhou stranu, když ten tým šlape, jak má a pracuje, tak zase to vyzdvihne vlastně i práci toho trenéra. Jsem za to moc rád, ale je to prostě práce celého realizačního týmu, všech kluků vlastně v kabině a hlavně těch hráčů, kteří dokážou na ten let přenést to, co my se snažíme do nich dostat v tréninku. Jako trenér máš v Šancelize za sebou s Duklou dvě kompletní sezony a obě skončily jak pro tým v finále soutěže a baráž o extraligu, tak i pro tebe s ohledem na dvě ceny Karla Metelky velice dobře. Znamená to, že pro tebe bude časem Šanceliga malá? Není to vůbec o tom, jestli pro mě bude Šanceliga malá nebo nebude. Já jsem hrozně rád, že dělám práci, která mě hrozně baví a naplňuje. Navíc v Jihlavě, kde jsem doma, takže takovýhle myšlenky v současné době určitě nemám. Takže díky a se daří. Děkuju moc taky.